Čauky mňauky, moje jméno je Spojte a zdravím vás od dalšího epického videa zo serveru Survival Games. A máme tu jednoho skvělého, neuvěřitelného hosta. A je to... A prosím tě, hele, seznámíš mě s ním, abych ho chtěl taky poznat, prosím. Ano, je to tuto vedle mě stojí Diamond, dva má šip v nohe a je to náš host. Ale nie, samozřejmě, že to je MC Citron z Mainu. Mac Citron. James Mac Citron. Prečo Mac Citron? Nemůžeš být jako McDonald. Ale můžu, to tak je určený MC jako Minecraft, už to začíná, ale už je to začíná. Mac. Já vím, 5. 4, 3, 2, 1. Sparta. Jedem, Sparta, Sparta, počkat, něco mám, možná i mám drevený meč, mám drevený meč. Mám kamenný meč. Mám string. Dobře, kde jsi? Pojď za mnou, pojď za mnou. Já musím si dát vybavení, počkej, jak to vůbec je, lomeno, vybavení, ne, počkat. Lomeno, kit, lomeno, vybavení. Lomeno, kit, mezera, vybavení, přesně tak. Mezera, super vybavení. Už po nás jdou? Hej, odstrašil jsem ho od těba, ukazoval mi, že tak pojď. Nezabíjaj ma, ale tu máš, dám ti drevený meč. No, tak hop. A máme to. Dobrý, počkej. To je nějaký psídry. Pojď, nikdo nejde. Počkej, já si dám... Ne, on po mně střílí. To je zmatek. Okej, bacha, zabil jsem dalšího. A sakra, ten mě dá. Utěkaj preč. Dobrý, sakra. Nej, já jsem viděl, jak jsi zomrel. Ty vole, Citron. No to vo, jak ty vole, tak ještě jednou. Lomeno seg, leave a jdeme do inej. Tak co nám darilo, ty se musíš držet borce, exploited a to si zapamětaj. No dobře, tak do kolikátky? Šestka? Alebo jedno. Já dobře, jdu tam, jsem okay. Tam. Šestka, dobře. Choď. Samkrát tuhle nemám rád. Tuhle nemáš rád. No tuhle nemám rád, to je malá, to vyjdeš ven a tam už tě zmasakrujou. Hej, tak si, obidva si dáme kit lomeno vybavení, dobře? Kit lomeno? Nie, lomeno kit vybavení, jsem tě chcel tak popliesť. Lomeno kit, já jsem super, no jo, tady to chce jen vybavení, máš pravdu. Tady si to super vybavení nezaslouží. Ano, protože si ho už použil a nemůžeš ho použít. Ne, já jsem ho ještě nepoužil. Nie? Ne. Výborně, tak si to je super vybavení. A čo si nedal lomeno heal, akože aby tě to vyliečilo? No jo, protože já hold ještě ty nový příkazy, neumím a nechci podvádět. Ale Citron, však máš ty super VIP, hoci si ho velmi určitě koupil, takže super. Nekoupil, ale v každém případě ten, co tu za mě hrál, tak si ho koupil a když jsem potom řekl, že to je ve skutečnosti můj účet, tak jsem si ho vlastně převzal a dostal jsem tady celebritku. Ako může tu někdo hrát tak trapně, že celebrita, nechcel by som. I ty jeden. Okej, takže teraz je taká minutka ticha, toto určitě se vystrihne podle mě vo videu, keď to budem ho netočit, jak na to samozřejmě nezabudnem, protože to by bylo dost trápný okamžik. Cože, budeš vystřihovat? No toto čakanie, vieš? Ale já na to pravděpodobně tak zabudnem, takže to bude taky trapas, že my se tu bavíme o tom, jak to vystrihnem a přitom to tam bude stále a lidé si budou myslet. Já ti to připomenu. Okej. Okay. Oh, no, 10. Okej, okay, já už si dávám kit vybavení. Už to zapni, jo? 4, já vám to jedu vlastně. 3, 2, 1. Vybavení! A jedem. Ven. Okej, kde jsi? Venku. Jsi venku? Pozdrav Lenku. Okej, počkaj, kde jsi? Plenka. Kde venku? Tady na stromě, pryč. Ty jsi na stromě? Jsem na stromě, musím ho zabít, tak jsem na stromě. Pryč, kuš potvory, kde jsi ty? Jo, tamhle běháš, já jsem tady. Pojď sem, pojď mi. Jdu tě zachránit. Zachraň mě, Citrone. Oh. Zachraň mě. Jak už drá. Jo. Ty zmetku, ty jsi mě praštil. Je, tak tady to, onem pryč. Mír. Bacha, pomoc. Pomoc, pojď mi pomoc. Nějaký tvoj fanužík má chce zmasakrovat, nebo si myslíš, že... Já to naděláš, no, závidí. Dobře, tak ho jdem pryč. Jo, počka, tohle je dobrá mapa, to není to, co jsem myslel. Jde okay. za náma. Tak běžíme někam do prčic. Hodil jsem ho dolů. Tak to je dobré, počkaj, tak povedz, že bojuješ. Jo, mám ho, mám jeho věci, jdeme pryč. Jdem pryč, mám kupu věcí. Jdem pryč, jsem parkourista, jdeme pryč, okay, pryč. Já mám 4,5 srdíčka a stále žijem. Jo, dobrý, já mám dvě jabka od něj a chleba. Super. Ty jsi borec, ty Citron. Normálně bych ti to rád povedal. Takže, aby si neřekl, tak tady máš brnění, protože přeci jenom mezi námi jsi slabší ten ty, takže... No, viděli jsme minule. takže ti to radši dávám. Máš luk? Chceš kamenný meč, nebo nechceš? Chcem. Mám luk, no. Tak já ti tak dám šíp. Tak máš kamenný meč, když mám luk, tak si ho vem. Dobře, a jdeme. Okej, počkej, já jsem ti hodil šípy, ty.
Tento nonc. Ty máš čipy, kam jsi hodil? Tuto jsem ti hodil. O, a jo, ty jsi mě sem hodil, vidíš, takže jsem si je nevšiml. Dobře, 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 kam jdeme? OK, takže pojďme podle mě rovno pod hento. Co ty na to, pod hento? Dalo by se, no, tak třeba, no. A nebo jdeme nahoru. Nahoru, dobrý nápad. Ne, nahoru ne, tady dole byla truhla někde. Hladáme ho, ale podle mě už bude vybrat a proto zatiaľ, čo my jsme si triedili veci a lovili jsme hen toho uchyláka, tak no. Viděl jsi bacon? Bake. Je, maso a je, super, tak tohle je úplně bezvadný, seš tady? Seš, jo tady, počkej, hele, tady máš luk. Paráda. Tak máš polovinu šípu a chceš flint and steel nebo nechceš? Zobr si ho, ty sa vyznaš v plamenou úniku. Dobře, tak tady máš chleba, když mám dva stejky. OK, paráda, já mám chleba. Super, já mám dva stejky. Super, si zabil. OK, takže počúvaj, dohodneme sa. Ty spravíš snajperskú elitu, ty budeš tak zozadu strieľať a ja sa na neho vrhnem a spáchám samú vraždu. Super, to by sa mi líbilo. Ale nie, dobre, najprv budeme obidva obstreľovať lukom. Á, tamhle je bedna, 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 bedna. Bedna, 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 bedna. Ty si taky bedna. Poď nahoru, bedno. Nie, nepomiel si si to s hentou lampou? Á, prázdna bedna. A nie, je to bedna. OK. Ne, lampo. Jdeš za mnou? Ano, já chcem, aby si byl vstáhán v zábere, víš? Aha, super, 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 ještě aby ne. Ty si tu... O, věci, věci, vidíš je, vidíš vidím je. Ho, vidím, moje. Fakt. Dobře, počkej, hlídej mě chvilku. Já se okay. Co to všechno? Okay. Torčka, flint and, tento ne, flint jenom. Pozor, záchrat tam! Robím si srandu. Chceš prut nebo nechceš prut? Na čem mi bude? No nic, dobře, tak já si to všechno schovám. Ok, všechno si to schovaj. Třeba se nám to bude hodit. O, tady něco je, tady ta česta, že ano. Je, maso. Ty vole, ty mi všetko vyčoruješ. Ty čorko. No jo, ale tak ona je jenom syrový, to si někde upečem. Hej, jasné, jasné, dobré. Ideme smerom tam, kde padají blesky. Takže tamhle. OK. Ne, počkat, já jsem blesk neviděl. Já jsem... Pojď nahoru. OK, ale... Tam určitě někdo bude. Jsi si jistý tím, že se dostaneme von z tohto bludiska, protože já jsem tady, ale to už dost dávno nešel. Kdo řekl, že jdem dolů? Dobře, nič, klud, pohodě, nebuď agresivní. Dolu nejdu. Skoro jsem tam spadl. OK. Počkej, musíme sledovat blesky. Blesky. Blíží se. O, truhla, truhla, truhla. Další truhla. Stalo se, že bude vybrat. Je, štípy. Štíp, štíp, super. Truhla. A lahvička, to nechci. To nechceš. Dobře. Postele. If you know what I mean. A tamhle ta truhla, o který jsem mluvil. Jo, ne, nemyslím. Vůbec mě napadlo to, co tebe vůbec. Citron, ty jsi vždycky o dva kroky predo mnou. Mám redstone. Ty vole. Mám redstone. Zabydlíme se tu a spravíme si automatickou farmu na vheat. Přesně tak. Tady nic není, tam nic není. Ale chcem tam jíst těž, aby jsem byl jako ty. O, ty jsi tak milý. Tam nahoře je nějaká postel. Počka, tady někde byla česta. Tady někde byla česta. Jo, je tady ještě česta. Nikdo ji nevyčoroval, to si pamatuju. A sakra. Je byla vyčorovaná? A ne, meso, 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 jak pojď tady jebou rec. Hlídám tě, hlídám okay, tě. Ok, pojď sem, dáme si takovou romantickou intimnou atmosféru a hodím no. Na zem tento. No do toho, no super, super, tak ale vzal jsi to všechno ty. Čo, to mě dolaj tebe? Ne, mě ne, vzal jsi to. Jo, počkaj. Dobře. No tak já jsem to chcel spravit tak intimně, chcel jsem to využít na počkej, to, aby jsme se přiblížili. Počkej, tady byl takovej... To si beru. Iba klikám a mizne mi to pod myškou a citrón to berie. No, tak tam jste nebyli jenom šípy a syrový maso. Jenom šípy? A tak ty máš meč zase lepší. Okej, okay, okej. Okay. A já, mě se mi nějako nenačítá. Ale jo, načítá, to vidím, že aplaudu video. Ale ono už tam vlastně, počká, ono už tam možná je. To nevadí. Ale já jsem chcel napísat, že první komentár, jsem první u tvojho videa. Ale já jsem ho ještě nezveřejnil, je soukromé. Buď. Takže stále má šancu. Okay. Ano, sice ne u mě, ale má. Česta. Ty vole, tolko to česiek jsem v životě nenašiel. Já vždycky se vyberiem no za jo, no, hráčov. Tak to víš, jsem na ně magnet. Co naděláš? Tak, teď musíme najít nějakého hráče. Nevíš, kolik nás tu je? Já se mrknu. Počkat. Ať mi píšete, co mi píšete, já si to číst nebudu. List. Jo, ještě nás tady je dost, tak to bude sranda. Ha, česta, česta. Citron. Je, šíp, tak to už ti nechám. Ježíš, ty jsi skvělý, jeden šíp a ryba. Kukaj, jak plává v té vodě ta ryba. A vyskočila na breh. Jasný, vem si ji do vany a budeš si hrát. A kej, dáme jméno. Pomenujem ho tak po jo, tebe. Není ještě někdo na spawnu, tady by možná se někdo mohl schovávat. A čekat, až se zase obnoví věci. Ano,
Ano, kdo by byl taky hloupý, to by napadlo iba nějaké citrusové plody. No já jsem to dělal na jedné mapě, to byla sranda, potom jsem měl nejlepší vybavení a nakonec ten hráč mě prosil, ať skončím hru, aby vůbec jednou vyhrál. Fakt, nekecám, on mě psal, Citrone, skončí to, já jsem ještě nikdy nevyhrál. Tak to bylo tak samozřejmě, že zlatučké. Jsem ho zabil, dal jsem mu své souřadnice, on tam přišel a já jsem ho z kopce sestřelil jedním šípem. Wow, ano. To bylo něco. To bylo něco. Nevíš, jak jsi... Yeah, golden chest plate. What the fuck, kdo to nevybere, idem se kuknout hore. Nikdo to nevybral, prostě nám to tady nechali, věděli, pevo kolo, Citron. Bacha, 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 bacha. Je, yeah, počkej, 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 nemlať mě. Myslím, že jsi uvězol. Ne, ne, sakra. Počkaj, tak... daj lomeno kit záchrana a dostaneš enderpelu, perlu. To je fakt, kit záchrana. O, ježiš, to jsem tam někdo dostal, to se mi nelíbí. Můžeš... BOM! Je, počkej, tady jsou... Teďka jsem praštil blesk. No to asi bylo kvůli tobě. Za všechno můžeš ty. Ano, hoďme to na mě. Chcel jsem ti povedat, že můžeš položit... Jo, mám to hodit na tebe tu enderperlu. Ne, chcel jsem ti povedat, že můžeš položit loďku do tej vodičky, alebo já bys mi tam položila, ty bys se teleportoval do lodička, nemusel bys si minout enderperlu. Ne. O, ty máš styk, nemáš nějaký iron? Že bysme si vykraftili meč? Ne, ale mám tady pro tebe zlatý meč. Já mám pro tebe takýto. O, ty jsi tak hodný. Zlatý je viac svek, takže ho musím mať já. Dobře, dobře, dobře. Tak počkej, abych se možná mohl uklidit v... No, tak to je jedno, ne, točíš ty, tak proč si uklízet v inventáři? Proč si vůbec uklízet, když to nikdo nevidí? Buhehehe. Přesně tak. OK. Přesně, přesně tak. Je, viděl jsem blesk i utral jsem, takže potajal to ser na tu čestu, tam nic prázdné. Nebude. Ano. Jak to, že mi to dalo tolik věcí, záchrana mi dá úplně všechno, to mi dá snad i luk, ne? No ono možná bylo něco Nie, z toho hráče. Ono to bylo toho hráče. Ono ti to dá loďku, vozík. No, já vím enderperlu, vozík a mapu, myslím. A ještě, ještě jo, kompas, mapu. Hodinky a tady to utrel blesk. A ještě zlaté jablko. Drž, jo, to mi dalo. Drž se za mnou. Za tebou. On asi vidí naše jmenovky. Nie. O, jsme VIP, vidí naše jmenovky. Wow. Počkaj. Kde bude? Nevím, tu někde jsem viděl udreť blesk. Tam jsem viděl blesk, košu. Nechvola žít. Ne, my ho zabijem. OK. Jsem za to. Kde seš? Kde jsi ty? Nevidím tě. Ztratil jsem se. Citron. Jo, tamhle seš, dobrý. A tu si... Pojím rovno, že skáčem rovno k tomu stromu. OK. Kde udrl blesk? Dobře. Nevím. Netuším. Já vždycky nesleduju. Vůbec. Severuj. Ty víš, že nesleduju. Severuj. Ale mám zapalovač, to je důležité. Ano, ano. Ne, že podpališ mě. Ne, já podpálím strom, okay. Ten obří. Počkej, teraz, ale to by tady teraz idem kukať kam, a počkej, to akorát presne do teba udrel. Tak je? Ne, ne, tamhle doleva to udeřilo. Ty si viděl aj tam doleva? No já jsem viděl, ako to išlo já do teba. Já myslím, že tam byl blesk, tam udeřil. No ako chceš, tak můžeme tam ísť a ještě si počkám na jeden pre istotu. Čo ty na to? Nemůže být někdo nahoře? Áno, keby si tam hodil enderpearl, tak může, ale čo by tam robil? A viděl si to? No jo, bylo to někde poblíž, ale neviděl jsem kde. Při tom strome, alebo v tom strome jsem to viděl. Takže někdo bude nahoře. Dobře, tak ty jdeš dolů, já mám jít nahoru? Ne, počkej, kde seš, kam jsi zmizel? Ty vole, Citron, ty se loudáš. Jo, tady seš, dobrý. Našel jsem tě, jsem dobrý. Už má to začíná. Nechceš líst nahoru po žebříku? Tam se dá dostat po žebříku. Ano, tam byl žebřík, pojď za mnou. Aha. Takže takto. To byl normálně žebřík, jsem si říkal, jako kam jdeš, jo, ale tak jako dobrý. Tady je žebřík. To jsem neviděl, vidíš, ty jsi taky gambler, že to máš viac nahraného jako já. Ha ha ha. Chytej. Chytej šíp. Ne, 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 do zadku to určitě. Ako víš, možná trafím inu intimnu partiu. Mrkneme se, hele počkej, tady jsou ty česty ještě, to bychom možná mohli vybrat. Ty nie, já hej. Dobře, tak ty je vyber, já se tady porozhledu. Prázdné. Všechno? No asi jo. Hej. A i na této straně. Třeba to tady někdo nechal! Sakra, já jsem spadnul, ale... Dobrý. Okej, žijeme ještě pěti, z toho jeden jsem já, jeden je proch. No, počkej, počkej, vidím jmenovku dole, dole za tebou. Boot nebo root, nebo co to je? Bude to bolt, teraz si ho koukám, okej. Kde přesně? Okej. Tady za, tam kam koukám. A vidím ho a já. Tak ideme na něho frontální útok, ale najprv skočím na zem. Ale pojď venkem tam, kudy jsme přišli. Ty jdeš dolů? No, já jsem skočil dolů. Tak dobře, už jsem tady taky. Tak jdem ven, no. Dobře, jak tady chceš, jak tady chceš.
OK, lomeno, pod týme. Počkaj, jsme... Aha, tamhle je. Čekaj. Sakra. Netrefl se mi. Je to holka. Musíme ji zabít, nebo se s ní spářit. Kde jsi? Kde jsi? Kde jsi? Jsem na levé straně. Zabl se mi. Citron. To mělo být natočené. No, tak kde seš? Já nevím, kde lítá. No, nevím, já jsem na tom spavně. Já jsem chcel hodit deň, aby jsme ji lepšie viděli. Ono to jde. Hej, keď si dobře, já jsem na spavnu, kde seš? OK, já jsem těž na spavně. Kde seš? Tě nevidím. Pri vstupe. Jsem před hlavním východem, jo? Tady je, tak počkaj, ty jsi šel do druhé strany jako já. Jo, přesně tak, počkej, list a... Aha, tak my jsme nezabili Bolta, my jsme zabili nějakou jeho kamarádku. Tak jdeme za Boltem, jdeme za Boltem. Okay. Ona šla za ním asi. Mm. Tady se mi někde sejmul, počkej, tam ještě někde budou věci. A tady je. Nechaj ma, vystřelit do něho. Tak nič. Dobrý. A sakra, zabij ho. To prděle, blesk. Nie. Zabil to? Nie. On tě zabil? Ano, zabil jsem ho, dokázal jsem to. Ty kokso. Jo, wow, jsi dobrý. Tak ještě zabij tu jednu, nebo kdo to tam s tebou hraje. OK, tak já ti to budem komentovat. No dobré, nie. OK, vypijem si speed potion. Dej si, ten padnul ze mě. Oh, počkaj, tu je zlaté jablko ještě. Ještě tam máš enderperlu. Jo, to je taky ze mě. Díky. Tak nic. A ještě enderperlu. To se mi nepovedlo, já jsem ji chtěl zavalit svým tělem, ale, nebo jeho, ale bohužel no. OK. Exploited stále hra. Stále je šanca tu vítězstvo pro Exploiteda. Malička. Ty kokse, já jsem ho sejmul lukem, já jsem mal 1,5 srdiečka, já jsem... Aha, už vidím aj kde ide. Vieš, to bolo také, že... Já jsem najprv dvakrát hitol teba. Já jsem si všimnul. Tak to je pak jasný, že na mě byli dva. Vieš, ale tak ty si sa hneď po něm frontálně rozbehol a já jsem chcel najprv takticky, automaticky porozmýšľať, ako to spravím. No jo, ale on už šel přece na tebe podél toho stromu, tak jsem ti chtěl zachránit. Ano, ale já jsem ustúpil a viděl jsem, že tam ideš ty, tak jsem chcel do něho sekať a trafil jsem párkrát teba, no a potom to nějak nevyšlo. Co naděláš, no? Citronovrahu. A nie, právě jsem si, to bylo náročké, jsem si chcel splnit sen. Aha, zabít citrona. Dobře, není zač. Ty vole, kde je? Nevím, a už tam jste jen dva, že ano? Ano, poslední dva já. Uf. Ty kokso? Ty brďo? Já vůbec nevím, kde je. Ok, já se asi odpojím a nechám ju vyhrať. Avšak... Ne, to už dohraj. No dobré. Budem se soustředit, vyhrám to pre teba. Nevyhraj. No, vážně? Mám po ruke jednu enderperlu, zlatý meč. A dokonca mám tvoje zlaté brnenie. No vidíš, není zač. A mám aj flint and steel, keby som chcel spraviť plamený únik. No to je taky ode mě. OK, takže. Já jsem vetešník, co? Bojím sa, že ona vyliezla na tú najvyššiu horu, čo tu je. Vieš, tá jedna. Taká mega veľká, kde sme vyberali veci z dispenzerov. Jasný, no. Vieš, čo hovorím, či vôbec netušíš? Tuším. Je. Kde jsem se to objevil? Aha, sakra. Jsem ve VIP tento noncu. Kokso, já tu sledujem blesky a nikdy nevidím, kde je udrie. Tak to je. Oh, obří slípka! Ty kokos. Jasné. Ty máš nějaké halucinace, ty jsi zjedl zase tu houbičkou polievku, že? Ne, tady je fakt obří slípka. Ano, jasné, věš komu hovor. Nejfejkovi. Ne, fakt, až tady budeš, tak já ti ukážu tu obří slípku. A, už je za mnou! To dáš, já ti věřím. To nedáš. Bue, to dáš. Věřím ti. Ale dítě bych ti nesvěřil. Ale jinak ti věřím. OK, doplnil jsem si život příkazem lomeno heal. No tak to je od tebe ošklivý vůči němu. Ty vole, jak se mi uhýba. Styď se, doplňovat si heal. Nie, zabil má. Fakt, toto byl taky napínavý sniperský duel, že by si se z toho jeden posral, ty kokos. No dobré, ale to už by si mohli... Takových chcípů máš v zadku? No nevadí, no asi zvyknu. Ako vyzerám? Kokos, jak já vyzerám jak Ješko. No nějak. Kde jsi? Dobře. Pojď na šestku. Ještě jdeme jednu? No pojď na šestku, už tam jsem. Je, aha, tak to ne, tak tam nechoď. Prečo? Tam nechoď. Prostě tam nechoď. Tam je to ošklivý. Tam je velká sliepka. Jo, tak jo, tak jdem počkat, není tady ta velká slípka, že bych ti ukázal? Není, dobře, nevadí. Tak jdem na trojku. Trojka, hej. To je ta hnusná. O, jsem tady. Sluneč, jo, jsi vedle mě. Limetky. Máš ten čip v hlavě. Dej si inventář. A už ho nemám, ne?
Máš ho tam na pravé straně. Ano, jasné, ty jsi nějaký paranoidní kamarád. Tak to vidím za tebou jedině. Ne, nevidím, máš to v hlavě. Máš, ne, teda nemáš nic v hlavě, jsem chtěl. Půjdeme hned po této čestě? Ty po ní jdi a já tě budu hlídat. Ok, já, ne. Daj si kyt super vybavení. Po ní a já zkusím vzít něco od tam. No, z toho prostředního stromu bych to mohl zkusit. To nedáš. A už, no tak to už zapni. No já už jsem to mal zapnuté, teda si povedal, tak už to zapni, teda si to největší trapak ty. Oh, ne, to ustříhnu. Onem protruhli, je protruhli. No super, mě predběhl tento tutok hnusák. Mám rybu, kde jsi? Daj si super vybavení. Já jsem si dal super vybavení, kde jsi rybo? Som hned za tebou. Tak to je dobře, rybo. Počkaj, má citronku. Musím ho zabít. Ne, já horím. Je to nejseš ty. Já jsem pod... Dobil jsem ho, kde jsi? Jdi pryč, slime, modrá. Já je zabiju. Pozor, jich tam vela. Zachráním tě, sakra, láva. Dobrý. Krása. Citron, si tu hlavná hvězda. Zvládl jsem ho. Na něj, zabil jsem ho. Kupadivu. Dobře, tak ještě tamhle toho. Ještě hore jeden nad tebou. Pozor. Kde? Za tebou. Dobrý. Je, on nám to chtěl dát. OK. No dal nám to dobrovolně v podstatě. Dal nám to dobrovolně, no skoro. Dobře, jak počkej, tak stej. Jak si zakempíme chvilku, já ti dám nějaký věci. Máš nějaký mečík? No já nic nemám. Dobré, v pohodě. Daj mi ten meč. Ne, ten mám. Tenhle meč, tak si ho vem. A hej, to nie. Ale já jiný nemám. Tak tu máš. Ty si tu hlavná celebrita. Stačí mi, keď mi dáš jeden šíba, já ho s tým každou zabijem do hlavičky. Aha, tak to je super, že máš tento nonc, abys mohl mít jenom jeden šíp. Dobře. Letadle. Jo, rybička, super, mám rybu, to je důležité. Jdeme tudy. Ale to je ten kaprik, co jsem ho chcel mít do vaně. Nie! Dobrý? Ty jsi mi zjedl mojho kaprika do vaně. Tak nic no, já jsem si říkal, co jsi mi to řekl a najednou ne! Jsem si říkal, ježíš, co mu je. Rozvěřím s tebou všetky přátelské vzťahy. Zase. Dobře, teď jdeme nahoru. Tamhle do té velké vesmírné lodi. Tam bývá hodně truhel. Ty se tam ješ dostať? Ano. Hmm. Počkat, jak jsem to udělal? Nevím. Já vím, že jsem tam jednou vylez. Já mám enderpearly dvě. Nevím, jak... Teoreticky. Je, kapříci. O, to má nic. Dej mi kapříka. Tři kapříci. Daj mi jedného. Vem si tři. OK, jeden se bude volat Baltar, Melichar a Baltazar, či jak se volali? Jo, ono to jde, ale na druhé straně, hele, to musíme se dostat přes tuhle lávovou tento nonc. Preplaveme ju, dobré? Jdeš první. Spíš tady přeskáčem. No jasné, to neskočím. Proč by ne? Ještě pozri se. Zpravnit. Jasný, si dáš enderpearl. Protože já to nejdem takto riskovat na videu, protože se poznal. A tak tohle by si zvládnul, bych tě tam schodil jenom nic jiného. Pro jistotu jsem to neskušal. OK, jsi hodný. Takže já... Teď je vidět, jak mi věříš, a to já ti přitom tolik věřím, že bych ti ani dítě nesvěřil, a ty mi nevěříš vůbec. Počkaj. Já dám deň, lebo je noc. Lomeno, pod týme... Není noc, to jsme jenom ve stínu. Hej, a teraz? To není noc, říkám, jeden. Okej. Okay. Pojď tady, ježebřík. To... A, nahoře někdo je. Čakaj ma, citron. Já mám jeden... Jo, on tě schodil. Ne, schodil, dobrý. Já mám... A pojď dolů, pojď já dolů. Já mám jeden dolů. Dolů. On nás bude sestřelovat určitě tady. Musíme si najít, kde je. Jako myslím, kde přesně je, aby jsme ho viděli. Okej, tvoje taktiky jsou skvělé. Škoda, že ti nevycházejí lávové úniky, či ohnivé úniky. No dovol, já jsem náhodou nejlepší taktikant. Okej, právě ma obdaroval jedným šípom. Aha, tak v pohodě, tak ty ho zaměstnej, já pomalu lezu nahoru. Okej. Ale nezomri. Pokusím se. Mierím ti na chrbát, keby dačo. Jo, ale já ho tady nevidím. Okej, tak idem za tebou, počkaj. Počkaj si na mě. Jo, ale já jsem rychle šel na nějakou větší plošinu, aby mě neschodil. Kde může být? Okej, vidím tě na tej väčšej plošine. Tam zmizel. Já vím, ale tuto som ešte nikdy nebol, tak ti poviem. A, tamhle truhla. Dobře, hlídám ti tento nonc. Dobře, jdeme tudy. Okej, ty si jaký parkourista. Tak ta ďal to? A čo je tu? Tady, je truhla. Ja, on už to rozbil, to je zmetek. Kokso to, čo sú tu za redstone vody? Ty, on snad drží shift, nebo já nevím, to je prázdný.
je tam zlato, neřekl jsem ti to. Nevadí. To vážně? Ne. Jedno? Spravíme si lopatu? Ne, není tam nic. Je tam zlatý blok. Já jsem minule mal jedno zlato, spravil jsem si lopatu a byl jsem to jako největší svegar. Do prčic, já jsem spal dole. Dobře, tak vypadá to, že už ho nenajdem. Ne, počkej, on tady někde bude schovaný ještě a bude vybírat zbytek truhel, určitě někde tamhle. Ano, jo. To bude možné, ak ho najdeme. Ale mě si sam jarně ztratil. No hlavně pojď za mnou. Aha, tam je! A, tamhle je. Hop. To je ten prochy. Ne! Je, já žiju. Krý mě. Zhodil jsem ho a zabil jsem ho, on má dva irony, idem dole. Kam si ho schodil? Je, tady si ho někde schodil. A? Sebral jsem. Do mě zabil. Těba někdo zabil? Jak jsem se mohl zabít pod zem, když jsem měl srdíčko? Ne, těba zabil Korvínek. Nezabil. Vidím. Ne, v chatu to psalo, že jsem se zabil vozem. No, zabil už aj mě. OK. To je všetko z tohto skvělého videa, kde Citron všetko pokazil. Exploite to robil krásně, dokiaľ neprišiel Citron a ten tomu to všetko pokazil. Zhodíme to na teba. A naštěstí tu byl i Mac Citron, který to všechno zachránil. Áno. Počkaj, kde si, ja sa chcem rozlučiť s tebou. Jsem v bazénku. Na spavnu. Bazénku? Tu máme nějaký bazén? Tady je bazén. Kde? Pojď úplně na začátek. No, bazének. Bazének. OK, takže, počkaj, je tam epický pohled. A máme tu nějakou gay party, tak paráda. Máme tu Steve. Nevadí. Lučí se s vámi Exploited, dajte lajky kvůli Mac Citronovi, protože je strašně sexy. No, a ještě... asi tak, no. OK, dobré, takže ještě musíme se odzdravit, takže čauky mňauky, Citron je skvělý. Či nie? Tak to nebylo. Ale to by, že jo, to by, že jo. OK, tak. Dobré, to je všetko z videa. A ty taky, neboj se, ty taky. OK, tak potom ti dám těch 100 euro, čo jsem ti slúbil za to, že se mnou natočíš video. Není zač.